Tak máme tady soutěž, kde nám kluci zaspívají. My vám vysvětlíme pravidla, je to docela sranda. Takže, koťáku, jdem na to. My si dáme na čelo tablet a bude tam nápis nějaký písničky, kterou byste měli znát. Jsou to takový ty mainstreamový, který známe víceméně všichni, když ne, tak to přeskočíme. No a vy nám tu písničku zabroukáte bez textu, jenom melodie, můžete la, cokoliv, jo. Když to uhodneme, tak se předkloníme. Když to neuhodneme, tak se zakloníme. On ten tablet na to reaguje, takže jako, že jsme to uhodli nebo jsme to nedali, jo? A uvidíme, kolik toho hecne. Máme tam asi minutu na to? Máme tam na to asi minutu, přesně tak. Tak jdeme na to. Tak jdeme na to. Tak koťáku, dej to na čelo. Tak, aha. Je tam něco už? Nic tam není. Jo. Já jsem to viděl, tak ty hádej. Znáte to? Já to neznám. Neznáte to? Jako známe, ale... Jdem dál. Dobrý. Zákon, to mi bude bolet za krkem. Jo. Počkej, on to znal. Tak to vůbec. Jako znám, ale nedokážu. Tak to tak nevím. Pojďte, hrozně to to. Nebojel za to. Dej jim víc na psychickou tu. Tak to nevím. To zrovna si do té minuty stihneme broukat. Tebe ani ne, podle mě. Na. Pojď ještě víc. Jo, to znám. Počkej, ukáž tě. Já nevím, dělej, nahoď, nevím ten nápěv. Tak pojď dál, nevím. Tak vůbec, dál. Jako znám. A nechcete jim pomoct třeba, no, dáme kamarádi? Se. Dál? Pojďte sem k té sedačce a pojďte pomáhat. Tak pojď dál, schválně. Měli se to prohodit normálně. No, to jsme měli asi. Tak pojď dáme verzi. Já si to nemůžu zpívat. No, hele, konec. To je konec, co? Moc jich tam nebylo. Tak prosím tě, takže tak jste neznali. Mandraže, šrouby a matice. Šrouby a matice jste nedělali, ty vole. Mě to jako znáš, ale já si ne to Love nápěvky. Me Like You Do neznáte. 50 odstínů šedí, kdy to musíš jet s tím Star Trekem. Nebu farnu, ale... Karel Gott, Trezor. No to Ježíš, by šlo, Lady Gaga, jste jak je. OK, zkusíme to prohodit. Dobrý, ještě prohodíme to. Ale asi to necháme na příští stup, nebo ne? Nebo jo, nebo ne? Dáme to teď. Tak, kluci, na čelo. Na čo? No, chápu. Jste připraveni? Jo, no, my jsme připraveni. Jo, pojď, už se to počítá. Tak my už jsme tu. Tak. Ta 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 ra ta ra ta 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 ra ta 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 ra ta ta ra ta. Nevíte? Ne. Dál? Nahoru. Tak nahoru. No, správně předkloní. Korekt, dobrý, je to tam. Tak to nevím. Na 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 na. Jo, na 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 na. Yes, to vím, máme? Tak. Vím, já to vím, já to znám. Jo, na ta ra ta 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 ra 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 ra. Mandraže, já nevím co. Jo, správně. Bereme. Ty ta ra ta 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 ra ta. Ta ra ta ta. Dál. Ne, počkej. Time's up, konec, tak dál. Dobrá, tak takhle. To je konec. Dobrý. No, takhle. Ale myslím, co to bylo to poslední? Šrouby a matice. Já jsem si vůbec nedokázal vybavit tu melodii. Vy jste to vlastně neznali, vy, tak si to asi... Čekaj, to je takový to. Písničku, ale ne. Táhat tě za vlasy, vůkat ti do tváře, vydat si pár roky na tvoje polštáře. Ne? Tak doplníme vzdělání, kluci, ano. Každopádně já si myslím, že z nezávislého průzkumu je jasné, kdo to vyhrál teda, takže... Ale sláva vítězům, čest poraženým. Díky moc.